Takže ahoj, vítejte u mého prvního videa. Dneska si zahrajeme Slendermana a jsou tady se mnou moje dvě sestřenky. Jedna se bojí taky na Facebooku. Druhá se rozhodla, že bude ovládat klávesnici, já budu ovládat mikrofon, což je není. Dílo. Nebo, asi normální. No, však. Ano. Dáme si teda? Si dáme. Co jsem to měla minule? Červené. Ne, moc neměl. Tak to jsem teda měla. Červené. Já dám to červené, posraní, protože Či to si povládala a se jdeš, ale. protože to jsme hráli. Skákat. Jo, je to ono. Jdi. Sbírat 8 medvídků. 8? Ano, 8. Jsem to hrál A poprvé, tak tak nebudu dívat. dívej se, nebuď srát. Dívám! Když ti řeknu jakože, no. Když ti řeknu, nemám to ovládat, no, ovládej to ty. Ale dívej se. No. Ale večer taky jsme. Takže už je večer. Jo, kolik je hodin? Je. Půl desáté. Moja druhá sestřenka, jak je tady na Facebooku, si tady zakrývá půlku ksichtu, aby to neviděla. Bude půl desáté. O, večer, jo, ty Slenderman. Jsi byla. Nám tady ukazuje nějakou vousatou babu s človíkem. Tady je to Slenderman. Klapal to jedno. První medvídek, Jo, vidět. Počkej, co se na... Je teda půl desáté večer, ale proč to tu máme rozhled, protože... Když jsme to hráli minulé, máte se posrala? Jo, tady úplně píštěla. A Já co? jsem se taky začala, a ty úplně... No. Ale nedivím A to se se natáčí ten obraz. Ano. Ne, asi. Jak mám dělat let's play, když se nebude natáčet obraz, ty jsi úplně chytrá teda. O, další medvídek. Neboj se. Se neboj, že To není strašidelné, tady je takový černý pán. černý pán jmenuje Kokomet TV. Ježiš, tam je. Tam byl. Já. Buď ráda. Každý Slendermana, že se posral. Já se neboj, prostě i černý pán, který nemá ksicht a prostě sleduje, jak Dobře, nechci na sebe vlastně Ono si tady. Ona tady normálně jako posluchačky Rexa, jo, jak kdyby to Jo, nebyla. ono vás prostě tady sedí vedle nás, má sluchátka na hlavě na Facebook, stříku, posluchačky skvělce a zakrývá si půlku ksichtu, aby na nás neviděla, jak to hrajem. Mám zase na noty přilepený tvůj diamant. No ať co já, protože nemůžu... Musí ho. Já za to nemůžu. To je zase ta ruka, to už jsou po třetí. Můj Playboy mobil se zase skočil. Playboy mobil. Ona si dala na mobil to. A teda já jsem ti tam dala, ale to je jedno. Lístky. Proč mě dám na chvilku? Já mám. O, další medvěd. Mocer. Kolik je? Nepřeptat. No teď vyjdu a tady bude Slenderman jako mě. Teď minula, že? Čemu se směješ? To není k smíchu. Teď nemohla, kdyby tam teď chodil. Slenderman nechodím, co to nepochopil. Teď A jedno. to, co jsem četla, tak tady se snažíme. Muzikem Ale já nevím, jestli to vůbec znamená. Tady je tělo. Tělo si. Tady je venek. Tady je čtvrtý medvídek, pro můj rekord. Jak ho se budu asi bojím otočit. Já se dívám. Podíváme se z okna. Já jsem se dokážu zatíl mi on. On je, já mám studené ruky úplně. Může to srdce úplně. Dívej se! Já se dívám! Ty máš zakryté ksicht. Nemám! Já se dívám, čum. Ano, úplně. Tak si dívej, jdeme ven, tady nás minul kabel, tak nás kabel tohle. Já se bojím. Neboj se. Já se nebojím, já se přímo třesu. Měl by někde taky ten medvěd, ne? Pokud vím. Káčete? A ne, tady se nedá stát. Jo, to fuck. Ne! A minule to bylo strašně nejničí, minule většina víc. Co je? Ty ona stejte jsem na ty sluchátka. Co je?
to můžu pustit, že? Jo, to můžeš pustit. A pak to. Už to někdy? Možná to bude. Jak se to vypíná? What the fuck? Aha. Že Tak zahrajeme si znova nebo konec. ukaž to natáčení, ale to vidím. Jaké natáčení? Natáčení. Pořád natáčíme. Jak můžeš být furt tak nechápala? Protože poslouchám. Budeme teda hrát znova nebo? Dobře, ale to akorát si dáme modré. Já bych si zvládl Manisio, to je... Ne, dáme si sanatorium. sanatorium. To je jedno, já to nevidím to i já jsem slepá. Dáme si... Ty na ulici, to bude... Budu pedofilové nebo nějaký cigáni. A já jsem normálně, já cigány miluji, já bych je hladila, aby To tady neříkej, nebo nám tu video je takový rasismus. Dobře, nejde, rasisti jsme mladení. Dobře, jdi. Aha, to se jde. Nějak pomalu, ne? To je tady je nějaká ulička. Přetentuje, skrytuje. Musíš držet. Tady jsou světla, to je dobré. Víš hasnout? No. Tak to, co se tady vůbec sbírá? Taky nějaké lístky, nebo tady ty plakáty, nebo co to je? Jo, zaber to. Stůj. Aha, já to musím se vlastně stát. Neměj ruku na tom notebooku tam. Co jinak hýbe. Okay. Jedno to hezky tady to měl hala, ne? Ne, proč je to tak tenký? Bude to chyba té hry, nebo? Já se pustím One Direction. Fuj! Mňam. No tak tady to vidíte, my tu hrajeme Slendermana, který pušťá. To není tak strašně. Už jsem nedokážu. A ty budou říkat něco jiného, se tady objeví. Není tady piano nebo něco. To nevím. Ale... A další. Stůj. Ok, máme dvě. Není furt... Dobré, dívaj Já se. se dívám. Ale neměj tu ruku na tom ksichtě, to pak kazí... Já na jedno oko nevidím, já to nemám. Bože, tak z celé hry. Dobře, budu se dívat. Obouma očima. A pořádně. Tak jak já, vidíš to, jak tlemím do té obrazovky. Škoda, že to není brácha, teď bych se tady nemohl být. Ale už mám 2 papíry, proč to není? Ty buď ráda jako. Pane Slenderman, ukažte se. Autobus, no. Proč je to tím zaparkovaný? Proč to není Playboy? To může jako brácha. To spíš go kupuje, ale na mafii Playpoint. To je jedno. Přijde si, že ten Kuba ne. A se to je nějaké. Mafii Playpoint nehrá. To je jedno a... Zpívej si tady, ty nám tady kazíš prostě... Kde jo? Ano. Červenýma čísilkama. A já jsem to video viděla, ne. Mně to zdá, že chodíme furt dokola. Proč se mi zdá, že tam je strašná muzika? Já ji neslyším. A proč tady blikají světla? Nevím, ale celkem se to laguje, protože... Nevím, tak. Kde je ten Slenderman? Podáš papír, dobré. Nespívej si! Kde máte mobil? Vidíte to moje... to jsou tam si děčíš, ty to... On má to baletkovské ruky. Baletkovské ruky, počkej, jak tady bude. On tu je! Kurně. Vole! Prostě, pojď, ne. Proč má nos? A proč má oči vyrysovaný? Já jsem... On měl být bez ksichtu. Ano, moje sestřenka nás tady úplně ignoruje a poslouchá tady... Nebo co? Oni nejsou pozdny. Ale vypadají tak. A to nebo. No tak. Jo, už to asi ukončíme. Nevím, jak se to natočí, nevím, jestli se to vůbec dá na YouTube. YouTube. To já nevím. Možná se to dá ještě na Facebook, jestli bude. Kurně, to je úplně ukladané. Hlavně to nevidím oko.
A když tady říkáš, že ti to bude uprdele, ale když to budeš mít na Facebooku, tak je to jasné. Tak to nějak zakryjeme, aby to nevidělo. Zakryjeme to ručníkem. Ten posun se dělá hlavně. Jelikož toto bylo moje první video, tak to není dokonalé. Není to vůbec dokonalé, je to špatné, je to hrozné, je to úplně strašné. Na YouTube to dám, ale čekám, že tam bude hodně dislikeů a hodně smířená, je to jedno. Tak možná příště u dalšího videa, ahoj.